Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí příklady pod sebou. Tak než se pustím do počítání, budu nejdříve prohlížet. Prohlížím a vidím ve sloupečku, který má mít něco společného pod sebou. 15 minus 7, 45 minus 7, 55 minus 7. Tady, že bych tento příklad viděl celý tady, to teda nevidím. Ale vidím tady 5 minus 7, což je problém, protože těch 7 nedokáží najednou odečíst. Dostanu se do předcházející desítky tak, jako se to přihodilo v tomhle příkladu. 15 minus 7 není v druhé desítce, ale probourali jsme se do první desítky. Rovná se 8. To znamená, že v obou těchto těch příkladech se probouráme přes desítku do té nižší desítky. Takže před touhle desítkou 40 je 30, takže 45 minus 7 rovná se 38 jako to bylo tady, ale v jiné desíce. 55 minus 7, probouráme se níž, 48. Tak, a trošku si to stížíme. Kdo jste to trochu pochopil, tak určitě dokážete počítat ty příklady od spoda nahoru. 56 minus 9. Možná, že potřebujete v hlavě pomoci, Nevadí, pomozte si, a výsledek je? No, 40, ano, to jsme se probourali, kolik? 7. Dobře. 46 minus 9 rovná se. Probouráte se, 37. Protože vám mohl pomoci příklad 16 minus 9 rovná se 7. Takže do třetího sloupečku. Buď kdo si netroufá, od zhora dolů, od toho lehčího a tady to použijte. Nebo kdo si troufá, od těch těžších příkladů a potom si to zkontrolujte tím horním příkladem. Takže nikdy nezapomeňte, že když budete mít problém, že si můžete pomoci nějakým Lehčím příkladem, který se vám tady rýsuje, tak se dejte do práce.